Čusé ze Šufrinka a dneska tady další videjko z Minecraftu, z našich povolání smaky. Čusík. Dneska, jak si můžete všimnout, máme tady krásný houpací křesla. A zase máme nový barák. No a ten byt, jak si můžete taky všimnout. Je to taký zvláštní, že prostě každou hru, každý díl máme nový byt. A musím říct, že se mi celkem líbí tady tahle kuchyně, co ty na to? Je mi taky zvláštní, že to je všechno v jedné velké místnosti, viď? Ne, to mi nevadí, mě spíš vadí, jak je to v jedné velké rovině. To se mi moc nelíbí. Kdyby to bylo méně jako do účka, tak to vypadá líp. A mě taky vadí, že v ledničce nic není. Vyprázdno, prostě. To všude. Sakra. No, nevadí, my jsme dneska lidi se budeme... Ale máš tady pracovnu. Dneska se budeme lidi chtít stát doktorama. Takže budeme možná asi operovat někoho, na to jsem hodně zvědavý, jestli to opravdu tak vyjde nebo ne, protože jestli třeba budeme rychlá. Jakže to myslíš? Jako rychlá, jakože pohotovost. Takhle, já myslím, že budeme jako operovat, já už to vidím, že někoho prostě podřežem a i nedopadne to dobře. I fitko tady máme. Ty kráso, počkej, můžu? Škoda, že ten běžící pás nefunguje, já jsem si myslel, že na něj vlezu a budu instantně běhat. Jakože budu muset jít dopředu, víš co? I výřivku tady máš. Ani posilovat nemůžu, počkej, co tady to, nemůžu to bouchat, to je škoda. No, takže se do toho asi vrhnem, lidi, jsem celkem zvědavý, jak to dopadne. A... Ještě, že... Ne, já jsem si zrovna říkal, že jsem rád, že to neslyším! A ona zase... No, dobře, nebudu zprostej. Jdeme radši lidi do toho, jdeme se teda stát doktorama, doufám se vám videjko bude líbit, už hoďte like, jak to znáte, když tady bude prostě třeba 1000 lajků, jak to bude paráda. A jdem na to, takže teď to otevřem. Paky? No. Pojď dej na začátek. Já nevím, kde seš. Má tady. Kde tady? Tady. Už jsem dostal kompas, máš ho taky? Mám ho taky. A koukej na ty dveře. Pustí, co? Jo. Počkej, a co je tady na druhé straně? Jaj, druhý byt. A ten úplně prázdný. Sakra, já chtěla si jet dolů. To nefunguje, viď? Nebo, já co si dala? Já jsem mačkala 16 omylem. Aha. Jako logika, Maki, 16 je to nahoře, ale jo? To se mi stává, jo? Teďka se mi to stalo i doma. Dobře, to je vlastně pravda, si pamatuju. OK, máme tady teda naše auta, takže rovnou teda můžeme dojet teda do té nemocnice a zjistit, co se tam teda reálně děje. A akorát já tam teda dojedu asi jinudy než Maki, protože Makina se tam nějak zašprajcla, dobrý. A jedeme správně? Nebo to je tady ten bar... To je ten barák? Asi jo. Nebo to je něco jinýho? Jo, je tam nějaký NPCčko, fakt že jo, hele? Dobrý den. Ty ale zmalovaná štěkna. Jsi blbá. Konzultace jsou tímto Evelyn směrem. Nevím, kou... Máte tady ten z těch tower defenseů, teda pokud jsme to lidi už vydali. Nevím jako, co jsme teda... A na tuhle tu holku já nedošáhnu! Já hlavně nevím, co tady máme jako reálně dělat. Já to taky nevím. Počkej, doctor training will take place on the second floor, room 203. Aha, tak máme jít nahoru. Room 203. A kde je room 203? A kde jsou schody? Já nevím, kde máme schody. Možná tady za rohem. Máme schody. Jo, paráda. Takže jdeme nahoru. A... 203 jsi říkal. Jo, 203. Doktor training. 202. Tady, hele. Aha. Uí, dobrý den, pane. Sexy. Welcome to Doctor Training. Lesson 1 will be meditation delivery. Počkej. One person at the time wear the Doctor Training cap. Dobře, máme se dát na sebe. Ježiš, ty kozy. Co? Ježiš, Maria. OK, tak to bych reálně nečekal něco takovýhleho, ale to se vyfotím. Clown. Dobře. Jako máme hodně pacientů, si myslím, no. Takže jdeme si Maki asi teda oblíct. Dáš to na mě? Dáš mi to taky? Tam byla jenom jedna. Jak jakože jenom jedna? Tady máš kalhoty. Počkej, mám nějaký medikamenty, co jsem to dostal, nějaký pilule, koukej. Já jsem sestřička, tady máš věci. Já budu pan doktor a ty budeš sestřička? Asi jo. A proč nemám tu helmu? Ale to je, to má jenom sestřičky. Aha, takže ty budeš ta pomocná teda, asi jo? Asi jo. A tady nevím. Mám pilule, koukej. A jo.
Ty máš i tady taky si můžeš, ne to mám u sebe jenom já, tak tady dej hele, jestli chceš medikamenty. Koukej, ale spavnujou se. Drogy. Ne a co tady máme teda? Všechny barby. The time on your XP bar starts counting down, you will have one... Hele, žlutý, ty ještě nemám. Máme dodat 30 medikamentů pacientům. A je to jedno jaký? Ne, musíme to dát jakoby přesně barvu podle toho, jakou má barvu jejich místnost. Nebo víš co, oni mají nad sebou tu barvu. Okej. Okay. Jo, takže asi jsem jde na to... Tak já klikám. Dobře, tak klikej neustále a dám start training exercise, jo. Tak já to tam teda jdu dodat, tady máme oranžovýho, čau kámo. I don't feel well, ale však teď chceš mít tu... Ale asi jich musíš mít 30 našich 30? Asi jo. Meds delivered, makoušek. Jak to, že jsem to tam dal já, hej? Jo, já to mám tak do toho házet, jasný, ale tak jako lepší to tam spíš do toho instantě dávat, no, nevadí. Takže hele, takhle tady máme tohleto. Jo, jasně, celkem 30 jich máme dodat, chápu. Možná mi hoď maky. Všechno mi hoď, co máš u sebe. Ty krásu, ty toho máš. Dobrý. Ještě máme to 60 sekund, takže to snad nějak dávám. OK, těch 12 tady teďko, to dáme tady tý holce prsatý. Jako klikat už nemusím nebo musím? Jak chceš, hele, asi. Radši klikej. Radši jo. OK, zelená, tady máme teda ještě růžovou a máme to. Medikamenty si nechám. Super. Co ještě, pane doktore, co dál? Ale už tam máš tu doktorskou čepku. Jo? Já ji nemám. Mě se ztratila. Tak teď jsem sestřička já. Dobře. Co teď? Vůbec nevím. Neříká mi, že jako... Co máme teď jako dál udělat? Asi jsme tohoto teda prošli. Dobře. A doktor training surgery simulator lesson 2. No my jsme, tady máme jako možnost dát jako další hru. Počkej, já asi možná vím. To udělal jako makoušek, kde to mám udělat jako asi evidentně já. Počkej, chceš mi říct, že to mám udělat ještě já? Jo, takže ještě takže klikej, maky. Dobře, klikám. No, měli jsme to udělat oba dva, víš co? O to jako jde. Dobře. Proto tam byla jakoby jenom jedna ta čapka. Jasný, chápu. Že nejdřív to udělá jeden a potom to udělá druhej, no zajímavý. Šup, to je ještě zelená. Jak se má rychleji, ne ty kráso? Kdo už víš, co máš dělat. No jasně, ale jakože jako celkově, že jsem hrozně rychlej. Ale to se mi celkem líbí, že já jsem tam nemusela. Ty jsi zmetek, Vabí, už nemusíš maky. Máme teda jít vedle. A taky mi už ta čapice zmizela. Jo. A mám jít vedle a teďko budeme teda prý operovat. Makina zývá. Ano, to mi, jo. Co to tady, A zase má prsa hrozně. Ježiši Maria. Dobrý, takže... Tak kdyby je tam přelepili. Prince has volunteered for the surgery simulator program. You will never learn, you are ready, click the button, begin surgery. OK, tak jde na to. Kliknul jsem na to, jo. Proč jsme ruka? Dej F5 kumaky. A já rukala nejsem. Teď seš pila. Když a co mám dělat? Když půjdeš na to modrý, tak se změníš zpátky v ruku. Když přejdeš na něco, tak seš mám dát třeba skalpel. OK, a co teď? Vůbec nevím, co máme mu dát dělat, takže prostě běž dál. Počkej, nejsme my v těle? Jo, my jsme v těle! Tady vidíš, to je týpek tady. A jo? Ale nevím jako, já mám teda skalpel jo, pro info jo, a já teďko reálně nevím, jak ho máme operovat. Takový jako zvláštní, co si budem. Scissors cut clothing and this and... Počkej, možná mu musíme nejdřív teda dát pryč asi to v oblečení. Dobře. Ale, jo to můžeš těma nůžkama, jo. Jako já mám nůžky, takže to dám jako pryč. A teďko máme prý použít skalpel. Máš u sebe skalpel, Maky? Už ho mám. Dobře, tak ho použij a řízni do něj. A jako liv, nebo? No má jako ťukej. Už jsme tamhle. Paráda. Maky, pozor, tam máš virus. Ježíš Maria, jak se mám dostat nahoru? Nevím, ale já padám ještě níž dolů. Hele, já jdu, šel jsem pro virus. Jsem teďko jedna velká... Jak se odsaď mám dostat? Nevím, ale já jdu dolů, počkej, nejmi chvilku, jsem jak tam. Jak jako dolů? Jsem tady, kde je virus?
Tady všude dole. Já tady nemůžu ani stavět. Počkej, jak to mám po nich jako sakra házet, nebo jako to mám prostě s nima bojovat, nebo já jako budu to mrtvá. Nesmíš. Jo, počkej, to je jako Lukas Sheep. Jo, tak možná když umřeš, tak se to, tak se respavneš, maky. Jo, jenže no. Oni jsou jenom poznují, oni nezabíjej. No jasný, já mám to, já mám, vem si něco jiného, já mám teďko jakoby... No a jak si mám něco zjít, když jsem dole? Nech se zabít. Do něj skalpelem. No, nech se právě zabít třeba tím poisonem, víš, co jsem myslel. A když poison tě, jo, tak zabije, já myslím, že tě poison nezabije. Jo, zabije. Fakt. No. Já je zabiju. Dobrý, já jsem je zabil. Ještě tady mám poslední virus. Dobrý. Ok, mám injekci. No to jsem, to mám zrovna já, to maky neber. To je na virus, víš. A co si mám vzít já? Vem si... Asi tu pilu předpokládám, to je na ty kosti. No, a co mi... Jo, to musím vlastně do té, jak tam jsou ty hnusný... takový ty... Já jsem zrovna chtěl jít za tebou. Tohle. Jo, počkej, a vidíš, jak se máme odsud? Dostat odsud, tady tudy. Kudy? Když mi řekneš tady tudy, tak fakt nevím. Kde seš? Tady, hele. Otoď se. Ničím. Tady jsem. Ok. Tady tudy potom, jo? Jo. Tak znič nějaký ty kosti. Nevím teda jako k čemu to bude, jako když mu zničíme kosti chudákovi. On nemá prolezlý, že jo? Jo, myslíš? No jasný. A já si teda vezmu... Já nevím, co si mám dát, tady ještě co tady je, ty nůžky. Jo, pro disease, jasně, takže já mám vzít ty nůžky a těma nůžkama mu jako vystřihneme právě tu infekci nebo jo, něco. Jo, jo, to je tady na tom červeném. Taky je to fialový, viď? Ne, červený. Jo, jestli tohle taky nevím. Jo, je to vlna, takže to fialový, hele. Okej. Okay. Takže tomu dáme pryč, to je jakoby nějaký ten virus, okej. Okay. Jak se to mám dostat, když je to tyhle uprostřed? Ježiš, tady je další virus zase. Zmetek jeden. Hele, Maki, pojď, musíme ho zmátit, virus, ještě jeden poslední tady je. Zmáť ho. Nůžka a, nůžky a pila. Chceš mi říct, že nůžky a pila ho nezabijou? Já bych řekla, že ne. Máš, že je ta hra takhle udělaná? Já že si prostě... myslím, že jo. To si... Ne, to ne, takhle nesmí. Já jsem krát potom chtěla vylíst. Já zrám radši. On mě zabije virus. Oh, bože, lidi, tohle je fakt špatný. Tak já radši dám pryč tady tohleto. Ještě tam nahoře je něco fialového. Ale... Nevím, jak se máme zbavit toho virusu, ale mě se nechce chodit nahoru úplně zase pro tu jehlu. Jestli chceš, tak si běž pro jehlu, Maky. Nejdu, já tady mám... Ještě tohle dělám. Ty ještě mu dáváš pryč ty kosti, viď? Jo. A pane, proč se nemůžete hýbat? No víte, já tam nemám kosti. Kdo vám je odebral? No já nevím. Nějaký debil. Makousek. Hele, ještě virus... tady mám, ale já nevím, jak se k ní mám dostat. Hele, máme to. Now use the bone saw on the weak bone and the scalpel on the discolored organs and find all 20 bacteria left behind. Jasně, takže ty máš dát pryč takový typ ty no, křupnutý, viď? No jasný. Tak vím, ještě byl tady z téhle tý strany jsou, hele. Já vím, že tady ještě z jedný je, ale já nevím teďka z jaký, z téhle tý. Dobře, no já jdu teda pro scalpel, jo. Vidíš ještě nějakou někde? Viděl jsem tam ještě, no. Jo, tady ještě mám jednu. Kurně, ale já se musím asi zabít, protože já se jinak nahoru nedostanu. Jo, tamhle vidím. A nebo, no dobře, já vezmu skalpel. A tím skalpelem teda dám, nebo ještě vezmu teda tu jehlu, jo, a ať už tu máme hotový ty virusy podělaný. Takhle. Jo, já je musím sbírat, boha. Jo. To miluju, já nikdy nezbírám. Počkej, tě. Fuck je máme sbírat, jo. Nevím. Já jsem teďko nějakej, ne, nesebral jsem, myslím, že přišel, že jsem před chvilku něco sebral tady. Co ten virus tady podělaný? Tamhle nahoře. Zmetek jeden. Jo, je po něm. Já už nic nevidím. Cut out of the purple disease, jasně to jsme udělali. Já jdu teda vzít ten skalpel, ještě. Bum, mám skalpel. A vidíš ještě něco tam mýho? Já ti hned řeknu, já teďko jdu dolů. Víc očí, víc vidí. Já musím teďko ještě orgány, víš, udělat. Okej. Okay. Hele...
Ale je to jako hustý, že takhle seš vlastně vevnitř, když to tak jako řeknem. Je to jako divný, co si budem. Maki, já mám teďko za úkol, že vykuchat orgány a v těch orgánech jsou bakterie a ty bakterie získat. Aha, to máš v tě, to jsou takový ty tmavý místa. Jo, 20 jich je, ježíš, no tak hledej bakterie, hele. No já je vidím všude. Tak, nebo já se jdu přeměnit, protože já už nic nevidím. Dobře. V těch kostech. Dobře. Tohle to bude ještě na díl, když já se tady hledat ty bakterie. Sakra, kudy to vylezu, neříkaj mi, že vylezu nosem. Jo, vylezu nosem. Boj. Jako fakt nosem? Jako fakt nosem vylezu. Ježišmarja. Cože, to si tam mám vzít? No má skalpel. Okej. Tam nic není, tady máme bakterie. Kolik jich máme, jestli tam takhle sem, ať to vidím furt neustále. Mám jich 5. Jako nepřijde mi, že by jich nějak extra jako teda bral. Tady ještě jedna, tam se nic není. To je jaký zvláštní, že tam tady chodí ten skalpel prostě jenom. Ach bože. To je hrozně vtipný tohle. Se mi hrozně líbí tohle. Jasně, tady je bakterie, to bylo ještě z té kosti. Tady, v tomhle tomčky, nic. Jo, tady mám ještě, tady mám špatnou kost. Jo. To je ještě jedna, no. Můžu dát lomeno kill? Můžeš. Si tam právě spavneš u toho, což je super. Jakoby i z těch kostí právě, no, ty bakterie musíme vzít, no, to je pe na prd. No, ty se mi, že jo, ale to jde spavnou. Já jich mám 10. Je všechno. Tamhle nahoře možná ještě něco bude. A ty to máš v inventáři. Já to mám v inventáři, mám jich 10, tak no. Tak mě se všechno zrušilo. Zvláštní. Hlavně nevím, jak se mám dostat sakra nahoru. Možná tady tím tady vzadu jsou schody. Jo, jasně. Je zvláštní, že to prostě nemůžeš. Tak mě se nějak... to, co jsem mi dal předtím do inventáře, tak mi hned zmizelo. Divný. Jo, ale vidím, že to máš všechno plný, no, tady jakoby, no. 13, mám jich 13 zatím. To bylo tady. Já nevidím. Už nic. Ne! Kurň, já zase musím tam skákat PCI znova. Mám jich 13, no, potřebujeme 20. Boha. Dement. Pardon, lidi, prostě... furt neustále padám dolů. A nebo, lidi, možná nám dejte chvilku, než všechny ty bakterie asi najdem, protože ono to je fakt nadlouho. Ať můžeme tuhle tu operaci nějak dokončit konečně. Pokud nám ten týbek přežije. To teda. Lidi, nakonec jsme si dali game, protože jsme tam nemohli najít poslední dvě, vůbec nevím jako kde to sakra bylo. Takže jsme si nakonec dali poslední dvě a už nám to tady instantně hodilo, že máme doktor training hotovo. Díky tomu, že jsme teda sehnali těch 20 bakterií. OK, takže v tom případě... to je vlastně všechno z tohoto videjka. Úplně komplet. To bylo taky jako svým způsobem těžký a zároveň jako strašně rychlý. Jako nebo jo, jakože no. Banální věc, co jsme dělali, nebylo to žádná akce, nic moc, ale jakože to... Bylo to fajn. Jo. Takže tak, uvidíme se lidi někdy příště, tady už s tímhletím certifikátem příště někdy. A zase, mějte se. Čus. Čus.